Tohle je Berry, 8letá border collie, která vám dneska spolu se mnou ukáže, jaký triky umí a jak by se správně mohla ještě nějaký naučit. Ahoj holky, dneska to bude trošku speciální, protože si společně ukážeme, jak můžete s vašimi čtyřnohými miláčky vyvádět doslova psí kusy. Nevysvětlíme si, jak se naučit jeden konkrétní cvik, ale ukážu vám pár základních triků a pravidel, které vám práci s vaším pejskem usnadní. Důležité jsou samozřejmě pamlsky, odměny, které budete vašemu pejskovi dávat. Musíte si zjistit se všeho nejvíc, jestli ty pamlsky pejskovi doopravdy chutnají. Je lepší používat nějaké malé, ne příliš tučné, aby pejskovi nebylo špatně. V tomhle případě se nemusíme bát, že by Berince pamlsky nechutnaly, ale já na ní použiju ještě jeden trik. Vezmu si totiž cennější pamlsky, neboli sýr, protože vím, že Berinka má sýr opravdu ráda, a ten použiju v případě, když udělá ten trik takovým způsobem, že se mi hodně líbí a že by měl být odměněnej víc. Sýru musím šetřit a nepoužívám ho jen tak, protože je tučnej a může Berince pak dělat špatně, nakrájím ho na malý kousky, dám si ho do pytlíku a budu ho používat víc dní. Tohle celý nedám najednou. Chcete-li hned s pejsky začínat nějaký trénování jejich mozkových buněk, bude lepší, když předtím vyzkoušíte různé metody. Tady můžete vidět kong, do kterého budu dávat především ty suché pamlsky a ne sýr, protože vím, že by se mi tam zasek a mohl splesnivět. Ta hračka funguje tak, že se do balónku schovají pamlsky a pejsek se potom snaží všemožnými způsoby z toho ty pamlsky dostat. Musí u toho zapnout mozek a je to takový hezký trénink a zábava. No, ale jak to funguje v praxi? Ve chvíli, kdy pejsek tu hračku zná a není to poprvé, co ji drží v tlamě, tak to pro něj nebude zas takový problém a hned bude vědět, jak na to. Ale zase si potrénuje přemýšlení a nezlenivý mu mozek. Protože ve chvíli, když se s vaším pejskem ještě nikdy neskoušeli žádný trik a pustíte se hned do složitých sudů, sedni, lehni, pác a klidně i přines, tak to může být pro něj poměrně složitý, takže je lepší takhle potrénovat. Ještě jedna metoda, která se dá použít, aby se pejsek nenudil, je taková dřevěná sada. Můžete si ji zkusit vyrobit nebo koupit. My máme koupenou a vždycky se pod ty víčka anebo tady pod ty odsouvací dřívka schová pamlsek. Schová se tam pamlsek. Já vybírám sýr, protože ten má Berinka radši. Pustíte pejska na to. A většinou to bude vyluxovaný vážně rychle. Ale když s tím zase pejsek tu hračku nezná a bude to poprvé, tak s ním může mít chvilku problémy. Určitě nezapomínejte dělat mezi vašimi cvičeními přestávky a s vaším pejskem si hrát. A když uvidíte, že ten den je pejsek rozjívený a mnohem radši by si hrál s míčkem, než se učil nový trik, tak si hrajte s míčkem a zkuste to udělat někdy jindy. Když jsou vhodné podmínky na trénování, je super si nejdříve zopakovat všechny cviky, co už pejsek zná. Tady můžete vidět popros. Tohle opakování je vážně důležité, protože ve chvíli, kdy s pejskem nebudete nic opakovat, tak ty cviky samozřejmě zapomene. Tady můžete vidět jeden složitější trik, se kterým má Berinka občas problém a musí se fakt soustředit, aby jí bylo jasný, co po ní chcete. Ale nakonec to stejně zvládla. Vy i pejsek nezapomeňte dodržovat pitný režim, obzvlášť když je léto a venku horko. Přeci jen vy si tu mikinu sundat můžete, ale pejsek má na sobě vrstvu srsti vždycky. Samotný trik, který chcete pejska naučit, musíte vždycky rozdělit. Když chcete, aby vám pejsek donesl míček, položíte míček, zopakujete pokyn a port nebo přines a počkáte, než se pejsek dotkne míčku. Ve chvíli, kdy se pejsek dotkne míčku, tak ho odměníte a takhle se propracujete až k tomu, že vám pejsek míček přinese.
Berinka už nosit míček umí, jenom to občas odflakuje, tak to s ní musíme trénovat. Když pejsek na poprvé trik zvládne dobře a na podruhé ho udělá špatně anebo hůř, tak to neodměňujte. Chcete po něm, aby se ten trik naučil dobře a abyste si nepřidělávali práci. V průběhu trénování se může stát, že se pejsek natchne až moc, takže si ho musíte uklidnit a zkusit ten cvik znovu. Další, opravdu hodně, hodně důležitou roli hraje vaše intonace a to, co říkáte. Pokyn, který jste si pro pejska vybrali, musíte říkat vždycky jen jedním názvem. Chcete-li si, aby pejsek si sednul, řeknete sedni. Ne, posaď se, hačni, nebudete to měnit. Vždycky jen to jedno slovo, protože pejsek si pamatuje to jedno slovo tou intonací, kterou ho říkáte. Taky je dobré, abyste neměli stejnou intonaci. Takže když budu po Berince chtít, aby štěkla, tak dám důraz na štěkni, na to š. A když budu chtít, aby hlídala, tak to dám hodně hlubokým hlasem a bude to hlídej. Zní to hloupě, ale tomu pejskovi i vám to usnadní tu práci. Štěkni! Beri hlídej. Hlídej. Ty jsi šikuná. Ty jsi šikovnej pejsek. Nejšikovnější. Jako odměna slouží samozřejmě i mazlení a pohlazení a slova jako šikula. I když se vám to nebude dařit, i když se to prostě bude protahovat, pejsek nebude chápat pořádně, co chcete, není to jeho chyba. Nezlobte se na něj, je to pes. Vy jste ten inteligentnější, nebo byste se aspoň měli snažit být ten inteligentnější. Takže prosím vás, nikdy neskákejte k tomu, že na pejska začnete křičet, protože se mu to nedaří, nebo ho budete tahat, aby si sednul, násilně ho zkusíte posadit. Všechno to nechte na něm. On na to přijde, nebude to možná trvat tak rychle, ale společně to zvládnete. Na konci nezapomeňte vašeho čtyřnohého miláčka podrbat, pomazlit a celkově si s ním jenom tak poňufat. A to je od nás s Berinkou dneska vše. Mějte se krásně, hrajte si s vašima pejskama a užívejte si sluníčka.